Dobrý den, přátelé! Je čtvrtek 2. prosince a do konce roku nám zbývá už jen 29 dnů. Nemůžeme začít jinak, než tím, že popřejeme vše nejlepší k svátku dnešním oslavencům. Těmi jsou Blanka, Bibiana a Budislav. Začneme tou, jejíž jméno je nejčastější Blanka. Charakterem je hravé jméno Blanka, jménem pro zářivou dívku i ženu. Je milé, nevinné a čisté, stejně jako jeho nositelka. Blanka je českým ženským jménem, které má svůj původ ve středověké latině. Bylo odvoleno ze slova blankus, které se dá přeložit jako bílá, bělavá, bělostná, čistá či neposkrněná. Česká podoba se zřejmě vyvinula ze španělského jména Blanka z C, případně italského Bianca. Všechna jména mají stejný význam. V české historii se Blanka jmenovala první manželka Karla IV. šlo o Blanku z Valoa. Tak ještě dodám, že se jedná o u nás 47. nejčastější jméno a všem, jak Blankám, tak Bibianám, tak i Budislavům, vše nejlepší. Při pohledu do historie uvidíme u dnešního data rok 1805. Při napoleonských válkách francouzská armáda, vedená císařem Napoleonem, porazila 2. prosince rusko-rakouské vojsko v bitvě u Slavkova. A ještě dodám, že dnes je Mezinárodní den boje za vymícení otroctví. Ve světle toho, co se děje, by měl být tento den přejmenován na Mezinárodní den za zavedení otroctví nebo Mezinárodní den za obnovení otroctví. Tak to je pro začátek vše a monitor vyráží do neklidných vod našeho mediálního prostoru. Přičemž první zastavení má na Ukrajině. Portál Pocket 24 s odvoláním na Russia Today uveřejnil následující. Polovina ukrajinské armády byla nyní nasazena v Donbasu. Ukrajina nyní rozmístila více než 100 000 vojáků a velké množství zbraní ve válkou zničené oblasti Donbas, a to uprostřed rostoucího napětí, uvedlo ve středu ráno Ruské ministerstvo zahraničí. Diplomatická mluvčí Maria Zacharovová na středečním briefingu prohlásila, že ukrajinské ozbrojené síly zvyšují svou vojenskou sílu, stahují těžkou techniku a personál. Podle některých zpráv počet vojáků v zóně konfliktu již dosahuje 125 tisíc lidí, a pokud někdo neví, je to polovina celého složení ozbrojených sil Ukrajiny, řekla. Zacharová také odsoudila ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského za předložení návrhu zákona do Národního parlamentu. Který by v příštím roce umožnil jednotkám zahraničních ozbrojených sil vstup do země v rámci mnohonárodních cvičení. Takový krok podle ní přímo odporuje Minské dohodě podepsané v roce 2014 ve snaze ukončit boje mezi kijevskými silami a jednotkami věrnými dvěma samozvaným odtrženým republikám. Zdělení ruského ministerstva zahraničí přichází uprostřed obav Kremlu ohledně údajného rozmístění amerických protitankových střel v regionu blízko ruských hranic. Šéf ukrajinské vojenské spravodajské služby Kiril Budanov na konci listopadu uvedl, že pokročilé systémy javelin vyrobené ve Spojených státech byly testovány kijevskými jednotkami a byly nasazeny na Donbasu. O několik hodin později ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov prohlásil, že to byl znepokojivý vývoj, který zvýšil vyhlídky na plnohodnotný konflikt v regionu. V posledních týdnech jsme viděli proud vědomí ukrajinského vedení, zejména pokud jde o armádu, který je nadměrně zanícený a nebezpečný, řekl. Lavrovův ukrajinský protějšek Dmitrij Kuleba však popřel všechna tvrzení, že by tam jednotky jeho země mohly brzy zahájit ofenzívu a uvedl, že představitelé Kyjeva jsou odhodláni nalézt politické a diplomatické řešení konfliktu. Obvinil Rusko ze zvyšující se intenzity dezinformací, včetně falešných obvinění, že se Ukrajina údajně připravuje na vojenský útok na Donbasu. Moskva trvá na tom, že za účelem realizace Minské dohody musí Kiev vést rozhovory s vůdci odtržené Doněcké a Luhanské oblasti. Zelenský však odmítl zahájit jednání, trvá na tom, že bojovníci jsou podporováni Ruskem a vyzval prezidenta Vladimira Putina, aby se s ním místo toho v regionu setkal. Konflikt na východní Ukrajině začal po událostech na Majdanu v roce 2014, kdy dvě samozvané Donbaské republiky oznámily, že již nebudou uznávat kijevskou autoritu. Ani Rusko, ani Ukrajina je však oficiálně neuznávají a obě strany veřejně prohlásily, že je třeba nalézt mírové urovnání, které by spor ukončilo. O utajovaných smlouvách mezi Evropskou komisí a velkými farmaceutickými společnostmi hovoří Valentin Kasatonov v článku Big Pharma Domovníkem v Evropském domě. Překlad zajistil zvědavec. Ještě předtím, než se na trhu objevily první vakcíny COVID-19, Brusel rozhodl, že očkování v členských státech EU nelze ponechat náhodě a že je zapotřebí centralizovaný přístup. Od jara 2020 zahájila Evropská komise jednání s potenciálními dodavateli léků. Byly to především americké farmaceutické koncerny Moderna, Pfizer, John Johnson a Lilly, ale také řada evropských, britsko-švédská AstraZeneca, německá Curevac, francouzská Sanofi a britská GlaxoSmithKline. Evropskou unii tvoří 27 zemí s celkovým počtem 447 milionů obyvatel. To bylo na začátku roku 2021. Každá ze společností pozvaných k jednání s Bruselem doufala, že získá zakázky na dodávky desítek nebo dokonce stovek milionů dávek léků. Po celou dobu jednání Evropské komise s velkými farmaceutickými společnostmi byla přítomna třetí strana zástupci Evropské federace farmaceutického průmyslu a asociací, FPIA. Jedná se o organizaci, která má znaky kartelové dohody mezi největšími farmaceutickými společnostmi na světě. FPIA působí jako jejich lobista. Smlouvy na dodávky vakcín do Evropské unie byly překvapivě podepsány ještě před jejich schválením farmaceutickým regulačním orgánem Evropskou agenturou pro léčivé přípravky EMA. Mnoho očkovacích přípravků nabízených Evropské unii bylo experimentálních a neprošlo všemi potřebnými klinickými zkouškami. EU nebyla oprávněna udělit licenci pro tyto přípravky na základě stávajících předpisů. Přesto bylo povolení uděleno. Jednalo se o čtyři preparáty firm Biontech Pfizer, Moderna, AstraZeneca a Johnson Johnson. Koncem loňského roku došlo k úniku dokumentů agentury EMA. Z těchto dokumentů vyplývá, že dotyčné očkovací látky neměly být povoleny pro evropský trh, přesto byly v důsledku zákulisního tlaku na evropský farmaceutický regulační orgán EMA certifikovány. Špinavou kochyni certifikace vakcín v Evropské unii odhalil již v lednu francouzský list Le Monde v článku. Co říkají dokumenty o vakcínách COVID-19 ukradených z Evropské agentury pro léčivé přípravky? Článek cituje ultimátum šéfky Evropské komisy Uršuly von der Leyenové, která požaduje schválení společností Pfizer-BioNTech a Moderna do konce roku 2020. Mimochodem, Rusko vědělo o těch bezohledných hrách, které se v Bruselu pořádaly kolem certifikace vakcín. Stálý zástupce Ruska v EU Vladimír Čižov prohlásil, že Evropská agentura pro léčivé přípravky má zkroucené ruce, aby 21. prosince schválila Pfizer-BioNTech. Když začaly dodávky podle těchto smluv a jejich praktická aplikace v EU, stalo se něco neočekávaného. Zaprvé se ukázalo, že se dodavatele ve smlouvách zavázali k naprosto nereálným objemům dodávek a nebyli schopni dodržovat dohodnuté termíny. Za druhé očkování mělo mnoho vedlejších účinků včetně úmrtí. EU má informační systém Euda vagilance, který tyto případy zaznamenává. I oficiální údaje jsou působivé. Všechna tato úmrtí a zranění byla důsledkem zločinného spolčení úředníků EU, kteří uzavřeli smlouvy na nevyzkoušené očkovací látky a povolili jejich masové užívání. Zdálo se, že tento proces měl být okamžitě zastaven, smlouvy měly být vypovězeny a dodavatelé měli být donuceni uhradit škody. Jediné, co bylo učiněno, je dočasné pozastavení očkování u společnosti AstraZeneca, ale ne ve všech zemích, ale jen v některých. V březnu pozastavila Francie, Itálie, Španělsko, Německo, Nizozemsko, Slovinsko, Portugalsko, Norsko, Dánsko a několik dalších zemí používání léku. V květnu se většina z nich k užívání drogy vrátila. Zpět k děsivým statistikám úmrtí a dalším negativům užívání léků Biontech Pfizer, Moderna, AstraZeneca a Johnson ⁇ Johnson. Podle Evropské komise bylo do srpna plně očkováno 70 dospělé populace v Evropské unii. To je asi 200 milionů lidí. Někteří z nich jsou již invalidní, jiní mohou být invalidní nebo zemřít v blízké budoucnosti. Kdo by měl nést odpovědnost za zranění a úmrtí způsobená používáním vakcín a hradit související škody? Právníci tvrdí, že odpověď je třeba hledat ve smlouvách uzavřených mezi Evropskou komisí a velkými farmaceutickými společnostmi. Neexistuje však odpověď na otázku, proč jsou smlouvy utajované. Nikdo z bruselských úředníků, kteří se podíleli na podpisu dokumentů, je neviděl v celku. Mnohé části smluv byly začerněny. Big Pharma to považuje za normální. Prije to kvůli obchodnímu tajemství. A přesto je ten příběh trestný. Lemon píše: Vědecká validita vakcín nebyla rozhodujícím faktorem evropské strategie pro předběžné zadávání veřejných zakázek. Přednost mohla mít jiná kritéria, zejména ekonomická. V společnosti Moderna. Pfizer-BioNTech a Johnson Johnson při jednání s Evropskou komisí důrazně požadovali sproštění odpovědnosti v případech nežádoucích účinků očkování. To je prosím přiznání vysokého úředníka Evropské komise. Když se politici a novináři ptali na podmínky dodávek vakcín, úředníci Evropské komise předložili smlouvy, které byly téměř z poloviny začerněné. To se týkalo zejména těch částí smluv, které se týkaly cen výrobků a odpovědnosti za škodu. Deník New York Times si nemohl odpustit jízlivou poznámku, že Evropa podepisuje smlouvy se zavřenýma očima. V článku vlády podepsali tajné dohody o očkování. Zde je, co skrývají. Když poslanci Evropského parlamentu zasedli k první veřejně dostupné smlouvě na vakcíny proti koronavirům, všimli si, že tam něco chybí. Cena za dávku? Začerněno. Harmonogram nasazení? Začerněno. Záloha? Začerněno. A tato smlouva mezi německou farmaceutickou společností Kurevak a Evropskou unii je považována za jednu z nejtransparentnějších na světě. Během tohoto roku se podařilo pouze částečně odkrýt začerněné části dohod. Brusel obzvláště tvrdošíně brání tu část smluv, která se týká odpovědnosti za škody způsobené očkovacími látkami. Webové stránky Vasine News zveřejnili 8. listopadu článek EU odmítá zveřejnit tajné smluvní dohody Big Pharma týkající se covidových injekcí článku se píše Skupina znepokojených evropských poslanců obvinuje hluboce skorumpovanou Evropskou komisi z toho, že umožňuje farmaceutickému průmyslu zjevně obcházet demokracii. Vedoucí představitelé Evropské unie v Bruselu údajně chrání zdraví svých voličů před epidemií, aby si jakéhokoliv dohledu ze strany zákonodárců nakoupili od různých farmaceutických společností miliony šarží vakcín proti koronaviru Wuhan COVID-19. Lidé, které si Evropané zvolili, aby je zastupovali, byli ve skutečnosti z dohod zcela vyloučeni. Pouze komise, která nebyla zvolena, věděla, co obsahují tajné smlouvy které byly podepsány z Big Pharma. Někdo nechce, aby se veřejnost dozvěděla, co se dělo pod rouškou tmy. Evropský dům je zkrátka řízen Big Pharma. A budeme kontinuálně pokračovat. Mám tu článek ze slovenského magazínu 1. Vláda chystá nový zákon – zamřeže až na 5 rokov, ak budete šířit nepravdy o covidě. Je to krátké a tak slovenští rodilí mluvčí snad přežijí můj přednes v jejich rodné řeči a odpustí mi jej, ono je to pro mě jednodušší přečíst to tak, jak je psáno a nepřekládat do češtiny. Vláda a ministerka spravodlivosti chystají nový zákon, který bude testat tých, kteří budou šířit nepravdivé informace a sadzby jsou naozaj vysoké. Za mreže můžete jíst až na 1 až 5 rokov, informovala Kolíková na tlačové konferenci. Rezort spravodlivosti pracuje na novom trestnom zákoně a trestnom poriadku. Mají sa v nich údajně vyskytovat aj ustanovenia, kterými rezort plánuje sankcionovat například šíření medicínsky zavádzajících informací o ochorení COVID-19 a o očkovaní, informoval o tom v stredu Deník Sme. Postihované by mali byť zprávy, které mají objektívné za následok újmu na zdraví či životě lidí. V současnosti si totiž policia nevě poradit s případy kedy bežní ľudia a dokonce aj šíří šíria bludy. Dokáže riešiť len situácie, které sa zmestia do paragrafu o šíření poplašnej správy alebo přímé poškodenie zdravia ľudovými liečitelmi, píše Deník. Trestať by sa malo za text, video alebo zvukovú nahrávku, v ktorých bude dezinformácia – ta bude vnímaná jako nepravdivá informácia, která je způsobila vyvolat nebezpečenstvo vážného znepokojení aspoň časti obyvatelstva nějakého města, ohrozit životy alebo zdravě lidí, alebo ovlivnit obyvatelstvo při jeho rozhodování o závažných otázkách celospolečenského významu. Výška trestu pro těch, kteří budou dezinformace šířit, má být odňatě svobody až na jeden, až 5 roků. Tady se navízí otázka, kdy pak se to dostane až k nám. Po čase se zase podíváme do Rustratu ruského institutu mezinárodních politických a ekonomických strategií. Tam včera vyšel článek sedmkrát měř, jednou řeš. Švédsko se snaží snížit věk pro změnu pohlaví. Podaří se konzervativní části švédského obyvatelstva ubránit zdravý rozum, nebo bude nová generace této země z velké části zničena. Po Itálii, která v říjnu snížila věk souhlasu pro děti, může Švédsko, země, která dala světu Gretu Thunbergovou, uf, udělat další krok na cestě lidské degradace. Se zálibou v lidském mase a konceptem gender dysforie, termín znamená nesoulad biologického pohlaví s tím, co si člověk připisuje. Švédský stát může oficiálně povolit mladým změnit pohlaví od 12 let bez lékařské prohlídky. Stačí k tomu pouze souhlas opatrovníka. Současně ministerstvo veřejných věcí vypracovalo a navrhlo k projednání dva návrhy zákonů. První zaměřený na právní vypořádání při změně kolonky pohlaví a druhý týkající se počáteční fáze lékařského zásahu do těla. Hormonální terapie, operace prsou, transplantace vlasů v oblasti vousů a další činy nucené restrukturalizace těla. Současné minimum pro tyto manipulace ve Švédsku je 16 let. Navrhovaná novinka je všemi možnými způsoby podporována místní LGBT organizací. Jejiž ideologové redukují všechny životní problémy mladých lidí na zrození z vašeho těla. Přestože je Švédsko první zemí, která v roce 1972 vytvořila podmínky pro změnu pohlaví, je stále konzervativnější než například Norsko nebo Spojené státy. Ve Spojených státech je hormonální terapie dostupná od 8 let a operace od 15 let. Navíc bez souhlasu rodičů můžete od 13 let navštěvovat genderovou kliniku ve státě Washington. Počet takových zdravotnických zařízení nabízejících transgender přechod vyskočil ze dvou v roce 2007 na dnešních 50. Kromě toho se plánuje otevření genderových kanceláří ve školách, kde bude nezletilým pomáháno pochopit jejich pohlaví. Samozřejmě, v uvozovkách pomáháno. Vzhledem k loňskému prohlášení amerického prezidenta Joea Bidena, který ke změně pohlaví nabádal již v raném věku, tato pomoc nepřinese nic dobrého. Ve Švédsku jde o druhý pokus globalistů snížit věk pro nevratné rozhodnutí. Předchozí návrh zákona RFSL Ungdomar který měl schvalovat druhou fázi lékařského zákroku, chirurgické manipulace na genitálích od 15 let, byl veřejností odmítnut. Konzervativcům se zatím podařilo obhájit laťku v 18, což odpovídá věku plnoletosti. Toto spoždění dává mladým lidem malou šanci udělat si vlastní závěry pod náporem agresivní reklamy zastánců změny pohlaví. Švédská veřejná publikace SVT se svého času snažila postihnout další osud paciente v genderových klinikách. Výzkum provedli novináři programu Mission Verification. Výsledky byly alarmující. Jak se říká sedmkrát měř, jednou řeš. S věkem mnoho mladých lidí litovalo experimentování s vlastním tělem. Podle nezletilých a jejich rodičů nebyla teenagerům nabídnuta žádná jiná pomoc, kromě návrhu na změnu pohlaví. To vše je zařízeno špatně a abnormálně, reagovala dívka jménem Mika na předepsanou hormonální léčbu. Nečekala na úlevu od depresí slibovanou lékaři a včas se rozhodla přestat s testosteronovými injekcemi. Novinářům se podařilo přimět lékaře, aby přiznali, že účinnost lékařského zákroku a jeho důsledky nebyly studovány. Nejsme si vůbec jisti, zda léčba bude prospěšná pro teenagery, řekla Anna Vere, hlavní lékařka genderové kliniky v Oslu. Podařilo se také identifikovat ještě jeden vzorec. Mnoho z dospívajících, kteří se rozhodli změnit pohlaví, trpělo jinými duševními poruchami – autizmem, sebepoškozováním a anorexí. Do léta 2021 se počet mladých nespokojených z důsledky transgender přechodu natolik zvýšil, že slavná nemocnice Karolínská institut ve Stockholmu odmítla předepisovat nezletilým hormonální terapii. Do té doby bylo možné prokázat, že změna pohlaví vede k patologiím, jako je rakovina, osteoporóza, trombóza a kardiovaskulární onemocnění. Podle francouzské publika celé Figaro byla genderová dysforie ve Švédsku diagnostikována příliš často. Dostalo ho 70 až 80 nezletilých, kteří se obrátili na psychiatry s běžnými poruchami, depresemi a úzkostmi. V důsledku toho se za posledních deset let zvýšil počet teenagerů, kteří se rozhodli změnit své pohlaví o 1500 Švédský psychiatr Sven Roman vysvětluje situaci tím, že čelní lalok mozku, který tvoří hodnocení provedených úkonů, se u člověka tvoří až do 25 let. Proto musí být laťka pro rozhodování o změně pohlaví zvýšena na 25 let, aby se předešlo následkům. Souhlasí s tím poslankyně švédských demokratů Angelika Lundbergová. Podle ní většina lidí, kteří změní pohlaví, později lituje toho, co udělali. Při zvažování nahromaděných informací je zřejmé, že návrh zákona opět rozdělí švédskou společnost. Podaří se konzervativní části švédského obyvatelstva ubránit zdravý rozum, nebo bude nová generace této země z velké části zničena a stane se obětí nové normality, vymyšlené před 50 lety? To se dozvíme v blízké budoucnosti. A teď krátce z Maďarska. Jak zprávu otiskl portál, vaše věc. Maďarsko vypíše referendum o ochraně dětí před propagandou LGBT. Maďarští poslanci v úterý většinově, zejména hlasy poslanců Fides, rozhodli o vypsání referenda týkajícího se ochrany dětí před vlivem propagandy LGBT. Portál Daily News Hungary informuje, že v referendu budou otázky. Chcete, aby na veřejných školách byla bez souhlasu zaváděna výuka na téma sexuální orientace? Chcete, aby děti dostávaly informace o zákrocích vedoucích ke změně pohlaví? Souhlasíte, aby dětem byly bez omezení předkládány mediální materiály o sexuálním charakteru, které mají vliv na jejich rozvoj? Souhlasíte s tím, aby dětem byly předkládány materiály představující změnu pohlaví? Ministrině spravedlnosti Judith Varga na Facebooku napsala, že pouze společná vůle může zastavit brutální lobby LGBTQ a tlak Bruselu a proto vláda iniciuje referendum v otázce ochrany dětí. Dále uvedla, že lobby LGBT bude zastaveno u školního plotu. Referendum se pravděpodobně uskuteční na jaře příštího roku souběžně s parlamentními volbami, což by podle vlády vedlo k finanční úspoře. Podle kritiků tak ale Fides získá z veřejných zdrojů prostředky na financování volební kampaně. Záměr konání referenda oznámil premiér Viktor Orbán v červenci tohoto roku poté. Co Evropská komise zahájila proti Maďarsku řízení pro údajnou diskriminaci osob LGBT. A to v souvislosti s přijetím zákona, který zakazuje indoktrinaci nezletilých propagandou LGBTQ. Z defensů pod značkou Drevit je toto. Konspirace neexistuje. Dovolím si takové malé mudrování o tom, jak je možné držet obyčejný lid v nevědomí. Co drží prostého občana planety Země v jeho komfortní zóně? Pocit, že se o něj někdo stará, že na něj někdo myslí, ať už je to rodina, Bůh nebo stát. Hodný stát, hodné politiky, hodné instituce, hodná média a hodné korporace, a ti všichni pracují dnem i nocí, aby se občan měl dobře. Byl zdravý, bohatý a šťastný. Protože politici sice kradou, ale určitě by si nedovolili záměrně jejich voliči škodit, brát svobody, majetek a životy. To by se přeci vědělo. Média sice někdy plácají kraviny, ale jsou nezávislá a určitě se nedají koupit a tok jimi sdělovaných informací řídit. To by se přeci vědělo. Navíc je jich hodně a navzájem si konkurují. Takže, kdyby jedni pracovali se zlým úmyslem, ty ostatní by si toho všimli, řekli nám to a vytlačili je z trhu. Korporace chtějí přeci jen vydělat, ale rozhodně nevedou žádnou politickou agendu a nemají cíle, které by kolidovaly s naším blahem, zdravím a svobodami. To by se přece vědělo. Navíc je jich spousty, navzájem si konkurují. Takže by si to ani nemohli dovolit? Instituce jsou námi placené a proto nám slouží, musí dodržovat zákony psané politiky, a ti jsou námi voleni, a proto se nemůže stát, že budou vymáhat cokoliv, co by nám, obyčejným lidem, mělo nějak uškodit. To by se přece vědělo. Konec konců dělají jen svou práci. Řadový občan planety Země má určitou představu, kdo je bohatý člověk a ještě pochopí, že se člověk nějak vypracuje a místo jednoho domu má dva, nebo továrnu, nebo dvě a k tomu letadlo, jachtu, deset modelek a kopec koksu. Že takový člověk má jiné možnosti. Ale už si z úrovně svého spotřebního koše hůř představí, že někdo může mít třeba banku, třeba centrální, a že ji podědil po svém prapradědečkovi a že skrze tu banku může nepřímo vlastnit třeba ty média, politiky, korporace a instituce a vlastně i celý stát nebo několik států. No a takový člověk si hledá kamarády mezi podobnými dobrými lidmi. A ti dobří lidé spolu mluví. Mluví, baví se a přemýšlejí, ale hlavně spolupracují. Na čem? No třeba jak si urvat další a další kousek hřiště s názvem svět. Až se stane, že už vlastně všechny kousky přímo i nepřímo mají, co potom? Co takhle změnit pravidla na hřišti? A potřebujeme vůbec tolik diváků? Vždyť je jich zbytečně moc. Je nám dělají problémy, křičí, pořád někam chodí, hážou nám bordel na trávník, půlka z nich je tlustá blbá a od pohledu nelibá. Co kdybychom se větší části z nich zbavili? Budeme mít klid na hru a prostředí bude komornější. Jo, to je ono. A se to nepovede hned. Ovšem, my jsme se bavili dost dlouho a nejsme blbí. Když se to vhodně naplánuje, a šup, máme tu začátek roku 2020. Ani to nebolelo. PS, lecos se ví, ale to jsou ty konspirace. Zase si po čase vezmeme kruce článek Nikoli Bornové, tak jak se objevil na necenzurujeme.cz. Trocha statistiky a něco k zamyšlení. Podívejme se na některé zvláštnosti ze statistik z minulých dvou let a pak se zkusme znovu zamyslet, chová se naše společnost racionálně. Nedostali jsme se náhodou do stavu, kdy naše obraná reakce proti neviditelnému nebezpečí je už tak přehnaná, že ve skutečnosti ničí mnohem více, než pomáhá. Běžný počet zemřelých za rok z několika posledních let je u nás cirka 112 tisíc. V roce 1990, tedy v době obrovského stresu po revoluci. Ale zemřelo v Česku 129 166 lidí. Je to skoro stejně jako v jiném období obrovského stresu, tedy v roce 2020, kdy zemřelo 129 289 lidí. Případně 127 976 nebo 131 521 lidí v roce 2015 a 2020 se totiž započítává jeden týden navíc a statistiky jsou trochu zmatené. Prakticky všechna nadúmrtí v roce 2020 nastala v období lockdownu a tvrdých restrikcí na konci roku. Rok 2021 bude podle všeho ještě o kousek horší než rok 2020. Odhaduji 130 až 134 tisíc mrtvých. Většina nad úmrtí v roce 2021 nastala na začátku roku, kdy sice mělo častější umírání na následky virových onemocnění postupně vymizet, ale něco zase umírání pruce vykoplo do vyšších obrátek toto neviditelné umírání ale bylo mimo zájem médií, protože ta se v té době dál soustředila jen na umírání s vysačkou COVID. Ale vlastně na jejich novou pískalinku na hraní, na zázračné vakcíny s prý 95 až 100% účinností proti všemu, které se začaly píchat v kdejaké zóne nebo na nádraží bez jakéhokoliv vyšetření. Země se proměnila na obří frontu, ve které rozklepaní lidé s vytřeštěnýma očima čekali na svoji dávku zázračné vodičky. Jak nějací narkomani těšící se na očekávaný vpich heroinu. V roce 2020 jsme tedy bohužel měli přibližně 19 500 nad úmrtí a v roce 2021 to bude bohužel Dalších 18 až 22 tisíc. Za dva roky tedy máme přibližně 40 tisíc nad úmrtí, prakticky všechna ve věku 65 plus let. Nejvíce z nich dokonce ve věku kolem 80 let, což bylo před pár dekádami daleko nad průměrným věkem očekávaného dožití. Pro mladší a zdravé lidi nebyly ohledně úmrtnosti tyto dva roky nějak výjimečné. Určitá zvláštnost ale nastala na začátku roku 2021, kdy náhle začaly více umírat i mladší ročníky. S ničím to ale samozřejmě nesouvisí. Co se týče statistik nemocných, tak ty se nedají s jinými roky srovnávat, protože jsme poprvé v historii měli statisíce zdravých nemocných. Kteří zůstávali doma s nemocí, přestože žádnou nemoc neměli. Do konce roku 2021 tedy bude lidí, kteří se u nás uvádějí jako oběti covidu, asi tak 32 30 až 34 tisíc. I když víme, že podle VHO pokynů se do tohoto čísla uvádějí všichni s pozitivním PCR testem bez ohledu na příčinu smrti. A i sám minister zdravotnictví řekl, že skutečných obětí COVID-19 je jen asi třetina z tohoto čísla. Přesněji jen asi 27% z obětí COVIDu zemřelo v přímé souvislosti s COVIDem. Zbylé dvě třetiny byly komorbidní pacienti a zemřeli z jiných příčin, přičemž COVID-19 v tom někdy mohl hrát určitou úlohu urychlovače nevyhnutelného, ale nemusel to nikdo neskoumal takže i při nejhorším možném čísle covid obětí cirka 33 tisíc, tu máme dalších cirka 7 000 mrtvých navíc proč umřeli na co pokud ale počítáme s tím realističtějším počtem obětí marketingového viru covid 19 to je asi 11 000 mrtvých tak tu máme cirka 920 tisíc nad na cosi neznámého. Co to mohlo být? Že by kombinace extrémního stresu, vyčerpání obyvatelstva, neposkytování primární lékařské péče, odkládání operací, následky experimentálních vakcín a špatně volené protokoly léčby? K celému smutnému církusu je nutno připomenout, že v roce 2000 jsme u nás měli ve věku 65 plus jen 1 423 003 lidi, zatímco v roce 2019 už to bylo 2 131 630 seniorů, což se v problematice zásadně projevuje také. Délka života bohužel nemůže růst do nekonečna. A Česko se aktuálně dostalo do určitého limitního období, kdy prodlužující se průměrný věk mnoha lidí dosáhl mety, přes kterou už neumíme jít, a logicky se musí zase začít odcházet, bohužel. Každopádně srovnáním statistik s jinými zeměmi víme, že následující opatření prakticky nemají vliv na epidemii. Tvrdé lockdowny. Plošné nošení roušek, prachových respirátorů, masová vakcinace experimentální látkou, plošné testování zdravých lidí. Naopak, víme, že extrémně negativní vliv na zdraví a úmrtnost mají omezování či dokonce zakazování účinných léků, konstantní stres, omezení lékařské péče. Zhoršování kondice celé populace v důsledku restrikcí, týrání dětí, ignorování individuality a aplikace stejných nesmyslných pravidel na celou populaci, na ty ohrožené i ty mimo jakékoliv ohrožení. Přesto dál pokračujeme v tom, co naprosto očividně nefunguje. Dál podporujeme to, co prakticky najisto způsobuje obrovské škody nejen na naší ekonomice a kultuře, společenské soudržnosti a na zásadním, ale naprosto ignorovaném pocitu štěstí a smyslu života, ale hlavně na lidských životech. Proč v tom dál pokračujeme? Jen aby si pár oligarchů nahrabalo ještě víc miliard a globální tyrani dokázali prosadit svůj slavný Great Reset a totální kontrolu nás všech pomocí digitálních covid pasů. Chápete, proč se všude zavádějí digitální pasy s otrockým QR kódem, bez kterých už vás skoro nikam nepustí, že? Kvůli nějaké vyroze to rozhodně není. Otázka k zamyšlení. Co myslíte, že by se stalo, Kdybychom ze dne na den úplně zrušili používání pofidelních PCR testů a začali žít stejně jako dřív. Při nemoci byste mohli jít normálně k lékaři, on by vás vyšetřil a předepsal vám vhodné léky. Při zapnutí jakékoliv televize nebo otevření jakékoliv stránky by se na vás nevyvalila absolutně agresivní ikonografie a zprávy alá zemřete, všichni zemřete, nebuďte bezohledné svině a jděte na injekci, agresivně útočte na všechny, kdo nejdou s vámi. Nemuseli byste se všude neustále přidušovat v obličejových Petriho miskách mohli byste normálně chodit hrát fotbal, jít odpočívat do wellness studia, zajít si zacvičit do posilky, jet si zaližovat hory, zrelaxovat se do kavárny nebo divadla bez dusítek a neustálého stresu, odkud na vás vyskočí nějaký kontrolor vašeho otrockého QR kódu. Nemuseli byste každých pět měsíců stát v tříhodinové frontě na další podivnou injekci, O které ve skutečnosti skoro nikdo neví, co v ní přesně je. Jaká by asi byla situace, kdybychom se chovali normálně, jako lidi? Zabil by nás všechny nějaký nový virus? Nebo by tu bylo stejné množství nemocných a mrtvých jako teď, ale šlo by alespoň normálně žít? Nebo by dokonce lidi byli v lepším zdravotním a psychickém stavu a měli lepší zdravotní péči? takže by nový virus normálně vyšuměl, jako vždy v celé lidské historii, až do magického roku 2020, kdy najednou náš imunitní systém začal fungovat úplně jinak než dřív a jediná možnost, jak zůstat zdravý, je neustále do sebe prát jakési injekce. Tak a blížíme se do finále. Máme před sebou poslední příspěvek. Podíváme se na Facebook europoslance doktora Ivana Davida, který na něm píše Zelení europoslanci chtějí, aby mšice sežraly všechny ovocné stromy. Nemá žádný smysl zakazovat bezpečný postřik a poškodit tím naše zemědělce jen proto, aby na místo jejich výpěstků přišlo na pulty obchodů ovoce Postříkané, kdo ví, jakým svinstvem. Jako by nám nestačila kůrovcová kalamita. Kvůli zeleným fanatikům, kteří se s požehnáním vedení Šumavského národního parku přivazovali řetězy ke stromům napadeným kůrovcem, aby nemohly být čas pokáceny, se u nás kůrovec přemnožil do té míry, že napadl prakticky všechny smrkové lesy po celé republice. Kůrovec samozřejmě dle očekávání odborníků kašlal na hranice Národního parku a rozlétl se do lesů i mimo park. Fanatici z neziskovek a vedení Národního parku Šumava tím způsobili na českých lesích škody za stovky miliard korun. Těžce tím poškodili i zemědělce, protože v důsledku odlesnění došlo na mnoha místech k vysychání pramenů, potoků a říček, které vláhou napájejí pole. Nyní europoslanci za zelené připravují podobný úděl i ovocným stromům v EU. Francouzská europoslankyně za zelené Michelle Rivasiová předložila ve výboru pro životní prostředí návrh, jehož schválení by znamenalo okamžitý zákaz látky flonikamit, která je v zemědělství používána k ochraně ovocných stromů proti šicím. Zemědělci ji znají pod obchodními názvy Afinto a Tépeky. Kromě ovocných stromů jsou tyto přípravky používány i k ochraně chmele, cukrové a krmné řepy. Za dobu dvou a půl roku, kdy jako poslanec působím v Evropském parlamentu, jsem stihl vypozorovat, že největším porušovatelem zásad právního státu na evropském kontinentu jsou orgány EU. I když je z porušování právního státu komisí neustále obvinováno Polsko a Maďarsko, kterým chce eurokomisařka Věra Jourová za ano odebrat hlasovací práva v radě a v Evropském parlamentu a zastavit jim dotace z rozpočtu EU. Mezi notorické pachatele protiprávního jednání přitom patří právě část unijního zákonodárného sboru, konkrétně výbor ENVY což je zkrátka pro výbor pro životní prostředí. Evropský parlament spolu s radou jako zákonodárci schválili sadu nařízení, podle niž Evropská chemická agentura ECHA a Evropský úřad pro bezpečnost potravin EFSA soustavně a periodicky zkoumají účinky různých chemických látek na lidské zdraví. V nařízení 178 lomeno 2002, kterým se stanoví obecné zásady a požadavky potravinového práva, zřizuje se Evropský úřad pro bezpečnost potravin a stanoví postupy týkající se bezpečnosti potravin a v prováděcím nařízení 2230-2004, kterým se stanoví prováděcí pravidla týkající se sítě organizací působících v oblastech. Které podléhají poslání Evropského úřadu pro bezpečnost potravin, jsou uzákoněny závazné postupy zkoumání účinků různých látek na lidský organismus. EFSA musí spolu s Echa neustále zkoumat všechny látky, které jsou používány v zemědělství a potravinářství. Na každý z aspektů, jako toxicita, vznik alergií, snížení plodnosti nebo ohrožení nenarozeného dítěte a desítky dalších zdravotních rizik, musí být vypracovány nejméně dvě nezávislé vědecké studie. Pokud mezi jejich závěry vznikne rozpor, je EFSA před rozhodnutím o registraci chemikálie, jejím zákazem nebo stanovením bezpečnostních pravidel a maximálních limitů užívání, povinna zadat ještě nejméně jeden na prvních dvou nezávislý výzkum, který by rozdílné výsledky ověřil. Hodnocení bezpečnosti látek používaných v zemědělství v největším počtu případů končí stanovením maximálních koncentrací používaných chemikálií, maximálního užití v přepočtu na hektar. V přírodě totiž neexistuje žádná látka, která by byla zcela bezpečná za všech okolností. I pitnou vodou se člověk může otrávit, pokud ji vypije nadměrné množství. Což způsobí vyplavení důležitých minerálů z těla, následované selháním nervového systému a svalů, včetně srdce. U potravin, které vznikají zpracováním zemědělské produkce, již jsou podle nařízení 396 lomeno 2005. O maximálních limitech rezidují pesticidů v potravinách a krmivech rostlinného a živočišného původu a na jejich povrchu stanoveny maximální koncentrace zbytků ochranných látek používaných zemědělci. Tyto maximální limity jsou stanoveny tak, aby potraviny byly bezpečné, aby při jejich konzumaci nedocházelo k poškození zdraví, a to ani bezprostředně po požití ani následkem dlouhodobé konzumace. V původním znění nařízení z roku 2005 byly u tehdy na trhu dostupných postřiků stanoveny limity přímo v příloze nařízení. Tento předpis však současně zmocnil EFSA a ECHA k soustavnému a systematickému přeskoumávání bezpečnosti v zemědělství používaných chemikálií. Jde řádově o tisíce látek. Aby kvůli výsledkům přeskumu každé z nich nemusel Europarlament a rada vždy dva až čtyři roky jednat o změně přílohy, byla komise zmocněna přílohu s maximálními bezpečnostními hodnotami měnit formou prováděcího nařízení komise. Učinit to však může pouze na základě doporučení EFSA a ECHA, vycházející z výsledků vědeckého zkoumání bezpečnosti látek. Provedené postupem popsaným v nařízení. V případě flonikamidu požádalo o bezpečnostní přeskum této látky v roce 2013 Dánské ministerstvo zdravotnictví pro podezření na způsobování omezení plodnosti. Látka byla podrobena sérii nezávislých výzkumů, které zadala jak Echa, tak EFSA. Všechny laboratoře, které dopady této látky na lidské zdraví zkoumaly, vyloučily jakékoliv negativní vlivy na plodnost. Prokázány nebyly ani jakékoliv škodlivé vlivy na lidské zdraví, pokud je přípravek používán podle návodu a v předepsaných koncentracích. Výbor pro hodnocení rizik Echa, v němž jsou zastoupeny všechny členské státy EU, proto vydal doporučení o možnosti dalšího užívání flomikamidu v zemědělství. Přípravek a jeho dopady na životní prostředí zkoumala i Mezinárodní organizace pro biologickou kontrolu IOBC. Po letech výzkumů jej zařadila do kategorie 1, což znamená, že je lze bezpečně používat v oblastech s výskytem užitečného hmyzu. Vědci prokázali, že používání postřiku na ovocných stromech a nejnověji i zelenině neohrožuje ani včely, ani med, který snáší. Komise podle závěru výzkumu Echa a IOBC v prováděcím nařízení upravila s ohledem na nejnovější vědecké poznatky maximální limity rezidují tohoto postřiku v zemědělských komoditách určených ke zpracování na potraviny. Zelená europoslankyně Rivasiová však ve vývoru Envy proti prováděcímu nařízení komise vznesla námitku přesto, že je od prvního písmene do poslední číslice totožné s návrhem EFSA. Pokud by tomu bylo jinak, jako unioskeptický poslanec a lékař bych samozřejmě námitku v hlasování podpořil. Mně jako člena frakce Identita a demokracie, která združuje europoslance za vlastenecké strany, mimo jiné i SPD, nikdo nemůže podezřívat z nemístného nadržování Evropské komisy. Pokud by ji výbor námitku schválil a po něm rozhodnutí potvrdilo i plénum Evropského parlamentu, byl by prováděcí předpis okamžitě suspendován. V praxi by to znamenalo okamžitý zákaz používání této ochranné látky, což by pro ovocnáře a zelenáře znamenalo, že jejich rostliny od jara zůstanou na pospas sežáním šicím. Od příštího roku by tak spotřebitelé mohli zapomenout na ovoce od unijních pěstitelů. Na půltech obchodů by je nahradilo ovoce z Afriky nebo Jižní Ameriky, kde žádná omezení používání postřiku neplatí. A protože mám od celníků i pracovníků státní rostlinolékařské zprávy informaci, že u dováženého ovoce zvládnou pohraniční orgány zkontrolovat méně než 1 dováženého ovoce a zeleniny, zda splňují limity rezidují postřiků, podal jsem ve výboru ENVY návrh na zamítnutí námitky poslankyně Rivasiole. Nemá žádný smysl zakazovat bezpečný postřik. A poškodit tím naše zemědělce jen proto, aby na místo jejich výpěstků přišlo na pulty obchodů ovoce, postříkané kdo ví jakým svinstvem. Když se tak na to podíváte, tak Evropská unie je skutečně starostlivou matkou a bojuje proti všemu škodlivému v našem celoevropském prostředí. Já si tedy dovolím k tomu předchozímu dodat něco navíc o prostředku, který je vesele nejen na našem trhu k mání o Randapu. Zajisté si ještě pamatujete, jak pompézně v devadesátkách stoupil americký Randap od firmy Monsanto na náš trh. Běžnou vlastností geneticky modifikovaných semen je jejich odolnost vůči herbicidu anebo schopnost tvořit si svůj vlastní insekticid. Odolnost vůči herbicidu znamená, že jej na rostliny můžete stříkat mnohem větší množství, než by rostliny bez genetické modifikace přežily. Velká část herbicidu v plodech samozřejmě zůstává. Základní účinnou látkou Randapu je glyfosát, který se v rostlinách ukládá a kterého není možné se zbavit omytím plodů. Zbytky Randapu se proto běžně nachází v našem životním prostředí i v našich tělech. Například analýza sledující obsah glyfosátu zjistila, že geneticky modifikovaná kukuřice obsahuje 13 ppm. Ppm znamená v tomto konkrétním případě 13 dílů či částic na 1 milion glyfosátu ve srovnání s nulovým obsahem glyfosátu v kukuřici bez genetické modifikace. Přitom 13 ppm znamená překročení bezpečného limitu stanoveného EPA, což je Americká organizace pro ochranu životního prostředí, 18 krát. Firma Monsanto neustále tvrdila, že Randap je pro člověka naprosto neškodný. To samé bylo i na obalech a příbalových letácích u nás. To tvrdila dokonce až do roku 2009, kdy francouzský soud uznal Monsanto vinným zelhaní a klamavé reklamy, používala na jeho obalech přípravek bioodbouratelný a environmentally friendly. A jsem umerita věci. Má tohle svinstvo vliv na zdraví lidí a zejména pak na zdraví dětí, které mají být budoucností národa? Samozřejmě má. Podívejme se tedy na jeden významný problém, jeden z mnoha na autismus. Výskyt autismu se tak prudce zvyšuje, že už není pochyb o jeho souvislosti se životním prostředím, protože geny nemohou mutovat tak rychle. Zpráva CDC z roku 2013 CDC je Centrum pro kontrolu a prevenci nemocí. Hlásí autismus u každého 50. dítěte ve Spojených státech. Tento údaj znamená 72% nárůst postižených dětí od roku 2007, kdy byl výskyt 1 ku 88. Pro rok 2020 byl odhad 1 ku 35. Průměrná délka života autistů je 630 let. To je tedy budoucnost. Povídání o tom, co Randa ještě umí v uvozovkách umí, by bylo ještě nadlouho a tady není pro něj dostatek prostoru, ale mohu, pokud bude zájem, o tomto problému připravit něco bližšího. Ale pokračujme podotýkám, že randa se nejen u nás vesele používá dál, protože pokud mě paměť nemílí, tak v roce 2017 dostal od Evropské komise výjimku na dalších pět let, byť s nepatrným omezením. Pro dokreslení, co je tahle společnost Monsanto Company stačí dodat, že v minulosti byla jedním z výrobců směsi pesticidů u Agent Orange – který obsahoval toxické dioxíny. Ten masově nasadila americká armáda během války ve Větnamu s cílem zničit vegetaci, v níž se ukrývaly partizánské oddíly Větkongu. Orange agent, dioxíny, polychlorované bifenily, zakázané růstové hormony posilak pro hověcí dobytek, etc., etc. Jen taková zajímavost, Porota v americkém San Francisku dne 10. srpna 2018 po čtyřtýdenním procesu přisoudila někdejšímu školnímu zahradníkovi Devaju Johnsonovi očkodnění ve výši 289 milionů dolarů. Přiklonila se tak tvrzení, že zhoubné onemocnění rakovinou mu způsobil přípravek Randap, který byl nucen mnohokrát při své práci použít soudy, pokuty, očkodnění. Podobnost s také americkou firmou Pfizer je čistě náhodná. Takže závěrem už jen dodám. Tuhle prolhanou a ničemnou firmu, která s pravděpodobností hraničící s jistotou spolupracuje v zájmu co nejvyšších zisků na zničení lidstva, koupila, jaká náhoda, německá chemička Bayer, mimochodem výrobce léčiv. Ostatně i taková IG Farben vyráběla agrochemii a k tomu Cyklon B. No, a to je z monitoru studia Kalich Svobodného rádia pro dnešek vše. Od jeho mikrofonu se s vámi loučí a na shledání v pondělí se těší Ivan Votava. Nashledanou.